Chaos Gym Bratislava. Trenér Kamil Cibinský, jeho koníčky rybolov a MMA. Jeho vzor Pirát Krištofič. Nejdůležitější v životě pro něj je jeho máma a jeho babička, protože ho vychovali. Jeho moto? Jít dopředu, nedívat se dozadu. Alex Vereš! Známá tvář z reality show I Am Fighter. 23 let, 173 cm, 81 kg. Hanumar Gym Praha. 10 zápasů v MMA, 3 v Muay Thai. Jeho trenér Petr Macháček. Jeho vzor Mirko Krokop Filipovič. Honza Svoboda! Tak stále vynikající atmosféra tady v garáži obchodního centra Šestka. A jdeme na třetí duel dnešního večera Street Fighter 9. Tentokrát ve váze do 85 kg Alex Vereš versus Jan Svoboda. Osmi finále do 85 kg. Tak zápas odstartován. Krásný přední low kick od Honzy. Honza Svoboda by měl být zkušenější, protože Alex Vereš tady vůbec měl první svůj zápas, ale ukázal, že není úplný ořezávátko a pod vedením Kamila Cibinského, který je hlavní trenér Piráta Krištofiče a Vlasta Čepa a dalších hvězd. Krásná kombinace. No, tvrdé low kicky od Honzy Svobody na úvod duelu. Chtěl jsem jenom dodat, že vlastně Robert Vereš udělal obrovskou cestu už jenom za tu dobu, co tady. Co ho tady sledujeme. Krásný odminutí, tak dá od Honzy Svobody. A přechod dozad, ale tohle se Robert Vereš několikrát dostal, a když se z toho nedostal minulý týden, tak se soupeř zranil, takže doufejme. Tak. Myslím, že Honza by si měl přijít takový víc na bok a dává tam ty kolena. Stále tam kontroluje záda Alexe Vereše. Má tam chycenou tu ruku. Tak, Honza Svoboda je v sajdu, ale není úplně stabilní. Vidíme, že se snaží dostat do vítězky, kde už je. No, Alex Vereš se snaží ze spodu držet soupeře, ale samozřejmě Honza Svoboda má vynikající pozici a ještě více než minutu z prvního kola k dobru. Honza tam chytá páku na ruku a snaží se přesto trefovat. Stále Alex Vereš zakrytý. Pozice pro něj. Za Svoboda se snaží probít ten jeho kryt. Všechno je to do takzvaného dvojitého krytu. Myslím si, že aby tam nedošlo k to samé, co k svěřenci Macháčka v první zápase, ve druhém teda, že se vyštěví v prvním kole. A ve druhém takzvaně tohle myslím, že bylo zbytečný od Honzy Frány, ale zase nejsem tak blízko, aby jsme to viděli. Je pravda, že se dost často poukazuje na riziko toho, když je vlastně zápasník v té spodní pozici pod Grand and Pound hodně pasivní. Sice to vykrývá, ale ta pasivita může někdy přimět rozhodčího ukončení, což se stalo právě v tomto duelu. Vítězí tedy Jan Svoboda v závěru prvního kola. Ještě jednou opakované záběry. Alex Vereš tam měl poměrně pevný ten kryt, ale nakonec mu to nepomohlo. My tu máme výsledek třetího zápasu dnešního Street Fightera. TKO v prvním kole vítězí. Honza!